Média, biznis a vzdělávání jdou ruku v ruce. Máme pro naše klienty nové, neotřelé a funkční nápady a společně je provedeme cestou k jejich úspěchu. Člověk je starý, když se přestane učit. Pojďte s námi mládnout. Naši konzultanti, lektorský tým, metodické i koordinační zázemí a samozřejmě know-how mediálního domu Ekonomia, to všechno je tu pro vás, abyste to dokázali.